Ahoj, zdraví tě Adam Vojnár, ty teďka sleduješ Hurá do světa.cz. Vítám vás teďka všechny, děkuju za sledování tohohle videa. Vítám Romana z Manchesteru a chtěl bych se ho teďka zeptat první otázku. Romane, co tě motivovalo vycestovat do zahraničí? Co zatím stálo? Teďka to byla spíš motivace vyčistit si hlavu trošku, odcestovat, zapomenout, protože mě motivovalo spíš to, že měl jsem takovou složitou životní komplikaci situaci a spíš jsem si chtěl vyčistit hlavu, odpočinout si a poznat nové lidi, poznat zase kousek světa, protože teď jsem měl tu možnost. Jo, a jak jsi byl připravený na angličtinu třeba? Hodně lidí má obavy z toho, že si říká, já neumím prostě dobře anglicky, anebo naopak, někdo odmaturuje z angličtiny na jedničky, na dvojky a říká si, že se určitě perfektně domluví. Jak jsi byl na tom ty, jaká je tvoje zkušenost s angličtinou? Jo, já mám angličtinu si myslím docela dobrou, ale ten základ je nebát se mluvit. Když mluvíš s těma lidma, tak nebát se prostě promluvit. I když mluvíš špatně, tak stejně časem, čím víc s něma mluvíš, tak pochytíš jakoby jejich přízvuk, pochytíš jejich slova, fráze hodně, zkratky a tak dál a to pak začneš používat. To si myslím, že je ten základ. I když neumíš úplně moc dobře, tak je tady ten prostor pro to zlepšení touhle cestou. A co děláš v Manchesteru vlastně? Jakou práci máš? Já dělám v restauraci Mowgli, dělám tam takzvaného foodrunnera. Je to něco, když si to představíte diváci, něco jako číšník, jenom s tím, že neděláte objednávky, nosíte lidem jídlo, maximálně přiobjednáte další pivo nebo něco takového a kompletujete vlastně ty objednávky k jednotlivým stolům. Takže tak. Přicházíš v zaměstnání vlastně v každodenním nasazení pracovním k angličtině, že by si používal angličtinu od rána do večera třeba, anebo je to tak, že děláš s cizincama a angličtinu vůbec nevyužíváš? Právě, že používám pořád angličtinu v práci, protože až včera jsem tam objevil jediného Čecha, který je v kuchyni, takže s tím jsme prohodili pár slov, ale jinak se bavíme anglicky i s tím Čechem a je to spíš kvůli tomu, že jsme loajální vůči ostatním a chceme, aby se třeba taky zapojili do rozhovoru a proto mezi sebou mluvíme všichni anglicky. Ty povětrnostní podmínky nejsou nejlepší, vidím, že přikivuješ, usmíváš se, tak asi máš k tomu něco, co dodat. Jak to na tebe zapůsobilo ty první dny? Já to vezmu úplně od začátku. Když jsem tady byl před 7 lety, tak jsem bydlel vlastně na takové vesnici, Hall Beach, a tam jsem zažil krásné léto, kdy byly prostě šílené pařáky a úplně jsem si říkal, tyjo, to je lepší jak v Česku. Když jsem přijel do Manchesteru, tak ku podivu první týden, 14 dní, bylo taky úplně nádherně. Ale teďka se to začíná lámat a prší třeba 3x denně a to počasí je tady takové nepředvídatelné, jo? Že se to tady otočí klidně i 5x za den. Když vysvítne sluníčko, tak je fakt horko, ale když to sluníčko zaleze jenom za mrak, tak je zima. No? Je to nenadarmo se říká, že Manchester je nejdeštivější město Anglie. Když jsi byl před těmi 7 lety poprvé v Anglii, teďka musím teda říct, že tam seš 1 měsíc. A když jsi byl před těmi 7 lety, jak na tebe ta Anglie zapůsobila, ta mentalita těch lidí? Jsou jiní nebo jsou stejní jako Češi? Určitě jsou jiní. Mě třeba překvapilo to jednak, bylo to krásná vesnička, všude takový ty domky typické, že jo, zelené ploty a tak dál. A překvapila mě ta mentalita, že lidi jsou tam strašně přátelští. Já nevím, šel jsem se ráno jen tak projít a zastavila mě nějaká babička, která si stříhala živý plod a mluvili jsme spolu, prostě povídali jsme si, pak mě pozvala na čaj, jo, se svým manželem a takhle. Takže to je tady jiné. Nebo další příhoda. Jel jsem autobusem někde a místo toho, že jo, sedíš sám v autobuse a člověk v Česku si sedne co nejdál od tebe, aby byl sám. No jenomže ke mně si přistoupil chlápek a sedl se vedle mě a začal si se mnou povídat a to mě překvapilo, že jo. To se ti nestane v Česku. No to asi ne, to je pravda. Co tě vlastně láká do té Anglie? Proč Anglie? Proč ne nějaký jiný stát? Jednak je to asi dostupnost, tím myslím, že jsem narazil právě na to hurá do světa, že mi to přišlo všechno takové zjednodušené, ta cesta, o nic se skoro nemusíš starat. A se vším ti tady každý pomůže a jako mě třeba lákají osobně i severské země, jako je Finsko, Norsko, Švédsko, Island, tam se chci určitě podívat, ale ta Anglie, spíš jsem
tomu práhnul kvůli tomu, že už to trošku znám, znám ten jazyk, znám tady trošku ty lidi a byla to taková sázka na jistotu, když to řeknu. A jaci jsou třeba ti lidi v tom Manchesteru oproti tomu, jaci jsou na tom jihu? No, vzhledem k tomu, že to byla vesnice, tak jsem se tam nesetkal s tolika kulturama, když to tak řeknu. V naší ulici tady bydlí tady muslimové, křesťaní, černí, bílí, a mně se právě líbí ta tolerance mezi těmi lidmi, jo? Že nikdo neřeší, jak to vypadá, ale spíš, jak kdo se chová. A to si myslím, že je nejdůležitější. Nesoudit člověka podle toho, jak vypadá, ale podle jeho činu. Zajímavé téma si teďka načnul právě, co se týká nějaké rasové tolerance a náboženské tolerance, hodně se o tom mluví. A ty říkáš, že vlastně na jedné ulici vybydlíte černoši, muslimové, křesťané, kdokoliv. A jsou nějaké problémy nebo nejsou problémy, nebo jak to tam chodí v noci? Vůbec ne, vůbec jsem se nesetkal s tím, že bych měl s někým problém nebo že měl někdo problém se mnou. Dokonce já se věnuju tomu, že tady tak trošku mapuju tu svoji aktivitu v Anglii, že točím i videoblogy, píšu blog a tak dál, ať se lidi, které znám, rodina, tak dozví o tom, co se tady děje, jak tady žiju a nemusím každému odpovídat zvlášť. A i když jsem šel třeba po ulici a točil jsem si blog, tak třeba jsem tam je někdo zastavil, prohodil pár slov, zeptal se, co dělám, nebo v parku přišla se mnou holčička, která si tam hrála. Jo, nebo šel jsem do města, zastavil mě nějaký mladík prostě, že hledá cestu někam, ptal se mě, šli jsme spolu asi 15-20 minut a říkal, že je muslim právě a tak dál, tak jsem mu ukazoval, kde je hospoda s nejlevnějším pivem a pak mi to cvaklo, že vlastně oni nepijou alkohol. Asi jo, pravda. Na jakém blogu se někdo může podívat na tvoje zkušenosti, kde najdou to, co píšeš a točíš? Dávám to pravidelně na svůj Facebook a nebo přes Tumblr a to je roman na cestách.tumblr.com. Díky za sledování tohoto videa, jestli se ti nelíbilo, dáš palec dolů, nebude mi to vadit. Samozřejmě budu nadšený, když dáš palec nahoru anebo ho budeš sdílet. Každopádně můžeš nechat komentář pod tímto videem a odpovídám na 100% všech komentářů.